Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je opět po čase kamarád, přítel, skvělý chlap, velitel československých vojáků v záloze za mír, podplukovník Ivan Kratochvíl. Ivane, vítej u nás po čase ve studiu. Dobrý večer tobě i všem posluchačům Svobodného rádia. Tak vážení přátelé, a protože máme tady vojáka, tak když se nesla útvarová zástava, tak se hrála muzika, skladba, kterou teď pustím, abychom přivítali vysokého důstojníka. Tak si schválně poslechněte. Husický chorál. Husický chorál, tak jak se hrála, když se nesly zástavy. Takže po doznění této skladby už útvarová zástava mlála. No, stála v čele útvaru, jako nastoupeného útvaru. Takže jsi se vrátil do své činné služby, často si to tohleto zažíval? Těle těch okamžiků samozřejmě příliš nebylo, ale každý rok určitě na 28. října plus při nějakých dalších mimořádných událostech nebo nějakých svátcích. Po případě, když útvar byl třeba vyhodnocen nebo přišla nějaká vzácná návštěva, byly tyhle ty. Takže jsme ti udělali radost. Velkou, děkuju. No, vidíš, Ivane. A teď jsi zařazen na seznam extrémistů, pro ruských agentů, platí tě Putin, platí tě Donbas, protože je to vhlášení bisky, protože jsi velice podezřelá osobnost, protože prosazuješ, propaguješ Rusko, hodně často tam jezdíš do Ruska, často seš v nepřátelském Donbasu, máš tam mezi tím kamarády, a proto seš označen a byl si tam uveden jako jeden
z největších nebezpečí pro naši demokratickou vlast. Ale můžu tě ubezpečit, že já tam jsem taky. No, už jsem se lek. Tak to jsem v dobré společnosti, takže to je co, dobře. Co tomu říkáš, tomuhle? To je práce našich čučkařů, já říkám. No, je to fantazie. Já jsem, tohle to byl článek, myslím, na Novinkách, nebo na něčem takovým. Takže já jsem na to odpovídal v článku, který vyšel na webu Aliance národních sil, kde jsem to popsal, že když se veme ta logika, co oni tam používají, ten autor toho článku, tak v podstatě jsem agentem asi, vyšlo mi zhruba 20 cizích mocností. Jo? Protože, jak to? No, on tam píše, že protože jsem se pohyboval po Donbase a bavil jsem se tam s místníma lidma, tak jsem se musel setkat s pracovníky tajných služeb. To tam psali, ano, ano, ano. A tím pádem jsem jako s nima ve styku. Nebyl to nějaký ten, nejmenoval se Novotný nějak, nebo jak se myslím? Myslím tak nějak. A přitom to není ten náš, taky jeden z našich hostů, Stanislav Novotný, to je šéf asociace. Myslím, že Stanislav Novotný je rozumný člověk, kterého mám rád, osobně znám, tohle to nebylo on. Byl to nějaký pisálek. Nějaký pisálek. Takže v podstatě, když přijdeš kamkoliv, tak se tam setkáváš se zajímavými lidmi, vyhledáváš prostě lidi, kteří jsou nějakým způsobem, aby si mohl něco z té země přivést. Takže v Mongolsku jsem se taky snažil setkávat se zajímavými lidmi, takže podle této logiky jsem agent Mongolska. To samý v Gruzii. Tam jsem taky chodil, bavil jsem se zajímavými lidmi. Dokonce jsem se dostal k nejbližšímu okolí gruzínského patriarchy Ilii prvního, což je přestože je to nejvyšší církevní představitel, tak je to na politické scéně Gruzie v podstatě nejvýznamnější člověk, protože premiéři přicházejí, odcházejí, ale ten člověk tam zůstává. To je člověk, který v podstatě udělal obrovskou, když už o něm mluvím, obrovskou ránu místním liberálním, jak bych to nazval? No, demokrati tam nejsou, liberálové. No, prostě těmhletěm pohunkům, pod který samozřejmě tam vykřikují, že rodina nic neznamená, nemějte děti, užívejte si, hlavně, aby národ nebyl národem a ztratili jste svoji identitu, tak tenhle ten člověk prohlásil, že každé třetí dítě v domácnosti, pokud o to samozřejmě ta rodina požádá, tak on bude kmotrem. Takže on je kmotrem v podstatě dneska, můžeme říct, 20% populace Gruzie. Jo? Protože každý třetí dítě opravdu ty rodiče dávají a žádají ho o to, aby byl jako kmotr. Takže to jsou v podstatě obrovské manifestace, když on křtí takhle jednou za čtvrt roku. Takže tam sejdou. Svoje, to jsou davy prostě. Jo? Takže to je Gruzie, byl jsem v Arménii. Že jo, to je to též, můžeme říct, že to. No, no doufám, že jsi nebyl v Azerbajdžánu. V Azerbajdžánu jsem nebyl. To je muslimská země, teďka turkická země, která tam teďka, a to je moje další otázka, co říkáš tomu, že se znova díky Azerbajdžánu a tedy Erdoganovi, protože tam je turecká velká menšina, je to muslimská země, takže se opět bojuje na náhorním Karabachu a opět tam jsou dělostřelby, jsou tam raketové útoky, umírají tam lidi, dokonce tam zemřel arménský generál po zásahu rakety, nějaký z dronu vystřelený. 3 roky zpátky jsem v Karabachu byl. To byl klid zbraní v té době. Vojáci na každém rohu, ale teď nevím, kolik máme na to času. Povídej, je to zajímavé. Arménie jako země historicky má kořeny v impériu Ur. Impérium Ur je starší než říše římská. Sousedili, byl to severní soused římské říše. Já jenom malý přípodotek. Nemám rád historii. No. Kolébka křesťanství je v Arménii. Ano, o rok dřív. První křesťanská země vůbec na celém světě. Ano. Kdy to byla státní doktrína.
Tak, bylo to rok předtím, než Konstantin to udělal v říši římské. Ano, přesně tak. Máš perfektní informace. No. A tahle ta říše Ur v podstatě byla rozlehla v podstatě celé dnešní Turecko plus Azerbajdžán plus Arménie. Jo? Zhruba, aby jsme si udělali představu. Tohle to byla říše Ur, tohle to byla stará Arménie. Pravoslavná. Ano, křesťanská. Křesťanská, ale to bylo pravoslaví tam. Uniati jsou to. To v podstatě to ještě nebylo rozdělení, ale celé Turecko bylo v podstatě křesťanský. To byla Anatolie, bylo to Ur, ta říše. A ano, bylo to, no a podívej se, co to je z toho teď, tak povídej dál, já se omluvám, že ti skočilo řeči. Co z toho zbylo? No a právě turkické národy v podstatě útočí po tisíciletí, to už je přes tisíc let, a uždibují, jak můžou kousek po kousku kousky území z Arménie. Teď si vím, že v podstatě Arménie má ve znaku horu Ararat. Hora Ararat je pro ně to, co je pro nás Říp. A Ararat dneska je na tureckém území. Kdyby nestály na západní hranici Arménie ruská vojska, o tom se nemluví, ale oni tam stojí už asi 20 let, tak už by Arménie dávno neexistovala. Teď slovo genocída. Toto slovo vzniklo v době, kdy Turci řešili arménskou otázku na území, které obsadili. Obsadili arménské území s arménským obyvatelstvem a genocidou si toto území uvolnili. Dneska jsou tam jenom první světové války, během první světové války. Tam zavraždili, to byl pochod smrti, a zavraždili tam v podstatě 1,5 milionu vyhnaných lidí, kteří tam žili po generace na tom území. Ano. A víš, tomuhle tomu aktu předcházelo? Za té první světové války oni zmobilizovali veškeré dospělé obyvatelstvo, chlapy, udělali z nich úderné jednotky, které vrhly proti britským kulometům. A když vyvraždili v podstatě mužskou populaci, tak provedli genocidu. Ženy, děti, ženy a starce. Děti a starce. Ano, ano, ano. Vyhnali je na několik set kilometrovou poušť a pouští bez vody a bez jídla. Oni tam pomřeli. Celkem 1,5 milionu lidí tam takhle zničili. A já jsem rád, že Evropská unie, když je to fašistický spolek, takže přesto uznali, že to, co udělalo Turecko za první světové války, to je Osmanská říše, to byla ještě Arménům, že byla genocida, je to uznané, takže jsem rád, že to uznala ta Evropská unie. Ano. No a Azerbajdžán je země Azerů. Azerové jsou turkický kmen, který šel zase z východní strany a postupně pronikal na tohleto území. Tohleto postupně pronikal je otázka několik století, ano, takže ano. Těžko můžeme říct, že je tam odsaď vyženeme, protože to... Jenomže to je přesně ten princip, který je momentálně uplatňovaný v Evropě. Ano, ano. To je přesně to, co dělají s náma. To je to vítání těch takzvaných uprchlíků. To není nic jiného, než pořád jedno a to samé schéma, jak ovládnout křesťanské území muslimama. Ano, je to známý, já tady opakuju, už několikrát jsem opakoval, že to je scénář, který je starý opravdu tisíc let, přes tisíc let, ale on je starý ještě starší, ještě začali to uplatňovat už za života Mohameda, to znamená to rozšiřování, a dělali to, jako to dělají dneska. Nejdřív se tam objevili, aby si na ně zvykli, na ty muslimy, a chovali se slušně. Potom se tam začali, přibývat jich tam začalo, lidi na ně byli zvyklí, tak je nevyháněli, oni se chovali slušně. Oni postupně začali ovládat obchod, protože byl placený od nich z naloupených peněz, ano. Až převýšili, a podle sociologie současné, Ivane, stačí 7% muslimů ve státě, aby se stát nezvratně blížil k islamizaci. A třetí, poslední krok je, že začali pronikat do státních správ těch zemí. A to my vidíme už tady na Paplicku. Tak, začali prosazovat právo šaria a už je to nezvratný proces. No a právě proto, že ty o tom takhle hovoříš a že tam do těch zemí jezdíš,
máš mezi Rusy a Donbasem a vůbec na Sibiři spoustu známých kamarádů, to já jsem viděl fotky, no tak seš nebezpečný člověk. Kdyby si jezdil do Spojených států a kamarádil by si se s klikou Clintonové, tak by si byl velice vážený člověk. Ano, zdůraznuju tu druhou část věty. Kdybych se kamarádil s těma správnýma lidma. Jenomže já při své povaze bych se tam asi kamarádil s těma, který dneska stojí za QAnonem a za panem prezidentem Trumpem a chtějí zpátky z Ameriky udělat Ameriku. Suverénní stát. Takže ani z Amerika není suverénním státem. Ne, ovládá to tam Deep State. Teď jsme se dostali takovým tím přechodem na tu americkou záležitost. Donald Trump, já se tě zeptám jinak, Donald Trump uvažoval, když začali tamto rabování šílený, které bylo podporováno bílými, demokratickými, si tak říkají, demokraty, především... No to je liberální svoloč. Teroristickou antifou. Ano. Tak on se rozhodoval, jestli nepoužije zákon z roku 1805, který mu povoloval jako výjimečně nasadit armádu do vnitřních problémů Spojených států. Jinak mu to ústava zakazuje. A on to neudělal, on to udělal napůl. Ivane, jenom ten dotaz. Teď, stejně jako před 4 lety, se náš mainstream plní keci o tom, že Biden jasně vede, že Trump je úplně odkecaný a taky. Myslíš si, že opravdu se stane prezidentem ten dementní Schwarzenbergovi podobný stařík Biden? Pokud se jim podaří zmanipulovat volby, a jestli se budeme bavit o volbách, tak to přeskočím, tak je vysoká šance, že ho tam prosadějí. Ale to bude tak šílená manipulace, že to povede k občanské válce. Protože to budou muset udělat nepokrytě. Ono se dá manipulovat skrytým způsobem do určitého procenta, ale tady už je to v takovým napětí, že prostě ty volby, buď je vyhraje Trump a opravdu Amerika se stane zpátky Amerikou, státem, který má svoje dějiny, svoje historii, svoje vlastence a řád. Svůj pořádek, ano. A stane se jedním z řady suverénních států, což bych chtěl, aby se stala i Česká republika nebo Československo, to už je, teď to nebudeme rozebírat, ale aby jsme byli opět suverénní i my. A Trumpa na to našlápnu to. A nebo se to zmanipulují takovým šíleným způsobem, že vyhraje Biden a v tom okamžiku je tam občanská válka. Z jednoho jednoduchého prostého důvodu. Tyhle ty bojůvky, Antifa, BLM a další, které jsou placený z těch peněz Deep Stateu, tam dělají jenom bordel, nepořádek a prostě snaží se o rozvrat. Zaplať pámu, naštěstí, ještě pořád v Americe existuje ten dodatek ústavy o nošení zbraní. Ano, druhý dodatek. Takže co se týká venkovských městeček, no, bavíme se o městech, které mají třeba 100 000 obyvatel, tam jsou schopni ty lidi, ty starousedlíci si udržet pořádek. Prostě oni vylezou ven, postavějí domobranu, nebo milici, to je jedno, jak to nazveme, ale v podstatě je to domobrana, tak jak o ní už tady mluvíme, kolik 3-4 roky. Ano. A prostě tam tyhle ty šmejdy nepustí. Ano, já jsem viděl i videa. Na druhou stranu, ty jsi říkal manipulace voleb. Já jsem četl takové prohlášení Donalda Trumpa, které je v souvislosti s tím koronavirem. Ve Spojených státech ten koronavir řádí jak utržený z řetězu. A ono to potom dostaneme i k nám. Ale Donald Trump prohlásil, že jestliže se ta vlna toho koronaviru a tam umírá hrozně moc lidí, tak jestliže se nepodaří zastavit, nemohli by lidi chodit k volbám, protože tradičně už několik set let se v den voleb
tvoří před volebními místnostmi mnoha set metrové fronty našlapaných lidí. Takže by nemohly být svobodné volby a Donald Trump by nemusel ty volby vypsat kvůli té karanténě. V tom případě by mohl použít další článek ústavy, že by vládnul dál podobně, jako to bylo za druhé světové války s prezidentem Frankem Delano Rooseveltem, který vládnul 4 volební období, to 4. už nedožil. Myslíš si, že kdyby k tomuto sáhnul Donald Trump, kdyby se ten koronavir neuklidnil, protože to je nejvíc zasažený stát, teďka Spojené státy, že by tam nevznikla občanská válka vyprovokovaná Deep Statem a demokratickou stranou Clintonové, Bidena? Pokus o vyvolání občanské války z této strany už probíhá. Ano, já vím. A oni se to snaží samozřejmě maximálním způsobem ten rozvrat provést, než dojde k těm volbám, protože jim je jasný statisticky podle počtu obyvatelstva a jejich složení, že nemají šanci vyhrát. Proto dělají všechny možné akty k tomu. A co se týká koronaviru, koronavirus je věc, která je, vždycky od začátku je tato v uvozovkách pandemie prosazovaná Světovou zdravotnickou organizací. Světová zdravotnická organizace je pod vlivem Billa Gatesa. Je to nástroj Deep Stateu. Nového světového řádu. Ano. To znamená, oni manipulují s touhletou statistikou. Oni jsou ti, kteří vykřikují, kolik kde je nemocných a co je třeba s nima dělat. Proto použil Trump tenhle argument, protože pokud oni začnou manipulovat i s těmihle těma statistikama a začnou vykřikovat, že jsou tam nemocní a já nevím, a nesmějí chodit volbám, tak jim řekl, dobře, pokud vy to poženete tímhle směrem, tak já ty volby nevypíšu. Ano. Takže v podstatě jo, je to informační boj, je to boj na informační bázi. Je to hybridní občanská válka. Je to hybridní válka. Ano. A je to tvrdá válka, která jde přes mrtvoly, doslova a do písmene. Teď, když dovolíš, skočím k nám. Obecně v České republice podle statistik jsme na tom relativně dobře. Kromě Prahy a kromě Moravskoslezského kraje. Ano. Praha je jasná. Pokud má být k nějakému převratu, k nějaké demonstraci, ke schrocení lidí, kteří budou dělat bordel a aby nebyli identifikovaní, je potřeba, aby měli hadr na hubě, tak na to je Praha. Proto Praha vykřikuje, že má koronavirus. Aby se tam nosili, aby všichni nosili hadr přes ústa, aby nebyli lidi identifikovatelní. Už se o tom zase uvažuje, ano. A v Moravskoslezském kraji to je nařízený už. V Praze je to nařízený. V dopravě, v metru, v těch dopravních prostředcích. To znamená, že ty lidi se tam pohybují, aniž by byli dohledatelní. Ano. Je to ideální na to, aby někdo udělal bordel. Moravskoslezský kraj, Ostraváci, Halíři, jsou lidi strašně tvrdohlaví. A jsou to lidi, kteří používají zdravý selský rozum. Ano. Domobrany, co znám lidi až už československých vojáků v záloze za mír, ze zemské domobrany, z národní domobrany. Ostraváci jsou prostě perly, to jsou tvrdáci. Tam je jádro odporu, pokud by někdo měl začít v tradicích husitství bránit tuhle zem, tak ta první opora, to první jádro bude tam odsaď. Proto je tam koronavirus. Ano. Proto je třeba, aby oni se drželi pokud možno zašlapaný úzdě. Na krátký úzdě. Ano. A proto se jim nesmí dovolit jít k volbám. Zase to jsou politické důvody. Se statistikama se dá dělat lecos. A až historicky to bude někdo rozebírat, pak se můžeme bavit, nakolik byl koronavirus nebezpečný. Nicméně, co se týká celkových počtů zemřelých, velký výkyvy proti
statistikám předchozích let nejsou. No, já, co se týče třeba, nevím, u nás, já jsem to nedělal, ale dělala to v Itálii Monika Piloni v době, kdy to řádilo nejvíc a přinesla tam z té oblasti celé v těch střediscích, kde ten koronavirus vypruknul, tak tam udělala velmi přesnou statistiku z dohledatelných zdrojů. Mm-hmm. Zatím a počítala leta 2015, 16, 17, 18, mm-hmm. 19. A třeba v Lombardii ve všech těch letech, v těch měsících, o kterých ona dělala, mm-hmm. když to vypuklo, tak tam v průměru umíralo okolo v celé té oblasti 560, 620 maximálně, od 560 do 620 lidí. V době koronaviru jich tam zemřelo 2700. Takže to už je výrazný nárůst. To už je výrazný nárůst. Jo. Je to říkám, musí udělala tohle, to přesně si s tím dala práci, ta skvělá Monika. Uh-huh. A tam bylo jasně vidět, že tam, kde koronavirus řádil, tak ty nárůsty zemřelých podle úředních statistik byli bez ohledu na to, jak na co umřeli, ale byli dvoj až trojnásobný. Hmm. Takže ono na tom něco bude. Vrátím se do těch Spojených států, pak se vrátíme zase zpátky do Čech. Podívej se, kde nejvíc teď umírá lidí. No samozřejmě v těch černošských getech. Zaprvé ty lidi neznají hygienické návyky, nemají. Za druhý nedodržují žádný předpisy, roušky, nic takového nenesej. A za třetí, 99,9% těchto lidí nemá zdravotní pojištění, protože na něj prostě nemá. To znamená, že oni je neberou do nemocnic a ty lidi umírají na ten koronáč doma. A tohle to se všechno ví. A teď se vrátím zase do těch Čech. On už Hamajda prohlásil, že v případě, že se ten koronavirus nestratí, ale nesníží, takže by opravdu kvůli té karanténě nemohli jít ti lidé z toho Moravskoslezského kraje k volbám. Ale proč? Ty jsi to řekl. Já se tě ptám jinak. Není to tím, že jsou Moravané, ty Ostravané, Slezané, že jsou rebelové, a že by nevolili ty strany, které by volit samozřejmě, oni jsou nebezpeční pro tohle ten establishment, který je protinárodní a protičeský. A když už se bavíme o volbách, pokud mají být volby a aby volby byly regulérní, tak to jde zařídit, i když bude epidemie. Kriste pane, teď v těch volebních místnostech se můžou dodržovat hygienické předpisy. Můžou ty lidi být, teď když to přeženu, sedět v plynových maskách, jo, v těch volebních komisích. Může se to udělat tím, že lidi, kteří budou v izolaci, tak budou k ním chodit, jako chodí normálně k nemocným s tou přenosnou urnou, ano. Tak se k ním bude chodit s přenosnou urnou. Oblečený v těch protichemických hadrech. Ano. Takže pokud, i kdyby to bylo, já nevím, super jak udělaný, tak to lze technicky zabezpečit. Není to tak těžký. Jistě. Chce to jenom chtít. Ano. Řeknu ti další příklad dnešního dne. Tady na Kladensku nemáme žádný enormní výskyt koronaviru. Není tady žádné ohnisko, zatím to není nikde uvedeno. Přesto, když jdeš do lékárny u Kauflandu, tak tam nesmíš čekat v té lékárně i teď. Jsou tam tři okýnka, pouští se to po třech lidech do té lékárny, ostatní čekají venku a vždycky jde jeden člověk jednomu okýnku. A není to žádné... No je to buzerace lidí. Ale dobře, nikomu to nevadí. Lidi mají čekat vevnitř nebo venku, že jo? No jasně. Ale proč by to takhle nešlo do paroma udělat s těma volebníma místnostma? Tam mají, já nevím, budou tam mít dva protilehlé straně urny, jako to většinou bývá, tak se tam, bude tam zřízenec, nebo městský policajt, o čeho je máme, platíme,
A budou tam posílat ty lidi jenom v podvalu. A bude to regulovat. A bude to dělat, jako to dělají v té lékárně. Tady jasně vidíme, a to je moje otázka, je to záměr Hamáčka narušit svobodné demokratické volby, anebo je to blbost toho člověka? Co si myslíš? Já vím, že to nevíš, ale co, jak ti to připadá? On to nevymyslel, on to dostal nařízeno ze zora. To jsou jednotné noty, které on jenom oprašuje a nějakým způsobem uplatňuje v našich podmínkách. Máš na mysli Aspen Institute? Ano. To je řízený globálně, protože to nejsme jenom my. Jak vidíš, jsou to i Spojené státy americké a v podstatě ten pokus tímhletím způsobem to dělat je všude. V Rusku, když tekonce hlasovalo o konstituci, o to byl plebiscit, no. To byl plebiscit, ale to byly v podstatě no, jako volby. Jako ano. Volby. Ano. Jo? Tak aby někdo neřekl, že nedodržují tyhle ty hygienické podmínky, tomu se dostanem, tak tam opravdu ty komise volební, co tam byly, tak ty tam seděli v rukavicích, měli štíty, aby neměli na puse ten hadrk, protože tím ublažuje člověk v první řadě sám sobě. Ano. Petriho misky to prohlásila jedna pěnožka. Ano, a má naprosto pravdu. Teď to řeknu hnusně, ale když voják běhá celý den v poli, je spocený, zapocený, víš, jak mu smrdějí trenky? To jsou Petriho misky, to je prostě a ponožky. A ponožky. A tohle to v podstatě má člověk na ústech. Ano. Tohle počasí. A přesto má dýchat. To je ideální způsob, jak odpravit sám sebe. Pokud máš něco chytit, tak je to ideální způsob. Ano. Takže opravdu dodržovali ty vzdálenosti. Jo? A natáhli ty volby na celý týden, aby lidi nemuseli stát ve frontách. Takže technicky to je jednoduše jenom se musí chtít. Jenom se musí chtít. A tady se zřejmě chtít nebude. A zase si to řekl velice dobře. Vybral si region, kde vždycky v historii získává hodně KSČM, hodně hlasů. Za dob, když ještě byla sociální demokracií a nebyla skorumpovanou klientelistickou liberální stranou, tak získávala hodně sociální demokracie a teď by tam mohla získávat hodně nějaká vlastenecká strana, ať už teda jakákoliv. Jo? Takže tohle to může být opravdu úmysl. Jo? Je to svinstvo, co se to tady u nás děje. S tímhletím já razím ten názor, že koronavirus není lehká chřipka a nesouhlasím s těma lidma, kteří, i když se hlásí k vlastenectví, tak tvrdí, že to je chřipečka. Není. Není. Ale bál jsem se a ptám se tě, jestli jsi se nebál, že se to zneužije k dalšímu omezení svobody u nás a vůbec ve světě a jestliže teď se to záměrně neprodlužuje, aby ta svoboda byla ostrouhaná na samou dřeň lidská? Že to je úmysl? Je to úmysl. A není to úmysl jenom to, ale ten nejhorší úmysl, jehož dopady teprve nás čekají, je to, že jsme ve fázi ekonomické krize. Lépe řečeno ve fázi zhroucení ekonomického systému. A protože pokud by se jenom hroutil ekonomický systém, tak se bude hledat viník, kdo za to může, to víme všichni, kdo za to může, protože to jsou velké banky a Fed, který má veškerou moc finanční a tím pádem i politickou. Dolar, rezervní světová měna, jasně. Co si o tom budeme povídat, to prostě je za těch zhruba těch posledních 100 let od ten Bretton Woods. 1913 to znamená, že to je přes 100 let. No. Tak to už to je jednoznačně. Ano. Tak aby se nebylo jasný, že je to tenhle viník, tak se vymyslel koronavirus. A je jedno, jakým způsobem se aplikuje, i když se může aplikovat tím, že tady budu rozšiřovat nějakou uměle vytvořenou mutaci koronavirovou, protože koronaviry jsou, toto je rýmička, ale tohle může být uměle vytažená. On je, tohle paní doktorky Pekový je. Uměle vytažená mutace, která nějakým způsobem se šíří
zatím ne plošně, protože jim to nějak nefunguje, ale jenom nějakýma ohniskama, to znamená, že to tam musí dodávat nějakým umělým způsobem do těch ohnisek. A tato ta ekonomická záležitost, ta je nosná, ta je hlavní, kvůli tomu se to vymyslelo. A jestli u toho zamře nějakých 10 milionů, 100 milionů lidí, teď je to vlastně dobře, teď oni potřebují snížit počty. Ano. A především nás Slovanů. Protože my ještě víme, co je to svědomí. Tisíc let západní kmeny, abych to řekl, Germáni, ale i další, tak tisíc let usilovali o zničení Slovanů. Ano. Ruská říše, carská, ruská říše, kyjevská Rus a moskevské knížectví, Nižní Novgorod, ty čelili po tisíciletí neustálým nájezdům lidí nebo kmenů států, který je chtěli vydrancovat. Mm-hmm. V podstatě to je i teď. Zeptám se tě, ty tam jezdíš často, znáš ruský lidi. Já jsem byl tehdy ještě v Sovětském svazu akorát jednou v Moskvě a ještě pár dní, takže jinak jsem tam potom nebyl, takže neznám ty Rusy v Rusku. Myslíš si, že by se to někdy někomu mohlo podařit, aby zlikvidoval ruský národ? Ano, jde to. Ale to by musel ruský národ zlikvidovat sám sebe. Přesně tak. Jinými způsoby musíš najít část národa, tu od toho zbytku nějakým způsobem oddělit, což je v podstatě za posledních 100 let se tímto způsobem vypěstoval takzvaný ukrajinský národ, který v životě nikdy neexistoval, nemá kořeny. To byla Kyjevská Rus. To jsou Rusové žijící na daném území, kteří byli uměle v podstatě 100 let uměle připravováni na to, jim bylo ideologicky byli zpracováváni, až se z nich vytvořilo cosi, co se vytvořilo. Konec konců to, co je dneska prosazováno jako spisovná ukrajinština, je výtvor amerických profesorů. Tak to nevím. To nevíš? Ne. Vzali základ vzali z Lvovské oblasti místní nářečí a v podstatě uměle vytvořili tu dneska takzvaně spisovnou ukrajinštinu. To vím, že se tohle to dělo, ale že to udělali americký profesoři, to jsem nevěděl. No samozřejmě, to, co neudělali, tak to nikdo neudělal. Ta sebranka, která je tam dneska u moci, tak to jsou opravdu jenom loutky. No jistě. Jo, takže oni na tohle to nemají. Já jsem měl v loni, opravdě řečeno v loni v létě, teďka to je zhruba rok, jsem měl možnost mluvit s mladou holkou, bylo jí asi 21 let a chodila s mým vnukem. A ona pocházela, její rodiče a roh pocházeli z Krymu. Uhum. A já jsem se jí ptal, jestli ona má pořád, teď už má ruské občanství, ale měla ukrajinské, tak jsem se jí ptal, jestli umí ukrajinsky. A ona mi řekla, tam nikdo neumí ukrajinsky. Ani Ukrajinci nehovoří jinak než rusky. No samozřejmě. Ta umělá řeč je jenom řeč, kterou musí používat na úřadech, ano. Ale mnoho těch starých lidí z venkova ji neznají, tak to jenom potvrzuje ty slova. Kromě Haliče. Bohužel prokletá Halič. To je že jo, v podstatě ten západ, severozápad dnešní takzvané Ukrajiny. Tak to je to semeniště Benderovců a tam se vlastně nejvíc vyřádili jak rakousko-uherská, tak i německá tajná služba, takže tam se opravdu podařilo udělat tenhle ten zárodek, ohnisko, které ano. Je schopno, nebo které oni si předpokládali jako to, který, že zničí Rusko. Půjdeme teď zase na jinou oblast a podíváme se na ekonomiku, jsi se toho zmínil. Ivane, jak vnímáš to, že prošlo na tom summitu Evropské unie v té Radě Evropy, kdy tam jsou premiéři a prezidenti, kde jsou prezidentské systémy, že prošlo to šílené zadlužení
které budeme ohromnýma částkama, včetně úroků, platit minimálně do roku 2058. A jak vnímáš to, že náš premiér si to ještě pochvaluje a podepsal to a zadlužil takhle naše, v mém případě už prapravnuky? To jsou dluhy, které nikdo nikdy platit nebude. Oni budou platit úroky jenom. Ani úroky. Protože kde oni si půjčí ty peníze? Oni si je vymyslejí. Oni si je vymyslejí. Buď to natisknou, anebo to jenom kliknou na počítač. Ale ta technologie je taková, že oni si ji půjčujou u Fedu. Pořád je to braný k tomu, že si to půjčujou u Fedu. Ten strom těch oni bank... Si to, ne. Oni si to nepůjčují. Evropská unie si nepůjčuje peníze. Ona je půjčuje těm státům, ale ona si ale je vyrábí. Ale někde je musí vzít. Ona je veme, oni mají rotačky. No dobře, mají rotačky na euro... A natištěný peníze dneska tvoří zhruba 10% toho, co je v počítači. Že přijali tenhle ten dluh 750 miliard euro, 20 bilionů korun, no. Tak to se udělá na počítači jenom kliknutím. Tak. Protože v tým oficiálním toho Evropské komise, v tom oficiálním materiálu, tak tam se, a budu o tom zítra mluvit podrobně s Ivanem Davidem, protože ten u toho je tam, tam nebylo napsáno, že si půjčuje Evropská unie. Ne, půjčují si státy. Půjčuje Evropská unie, půjčuje státům. Ale bude to probíhat přes korporátní banky. Co to znamená? Zeptám se tě. Ivane, co říkáš tomu, že my budeme muset platit úroky, ale tyhle ty virtuální peníze nám půjčejí na virtuální nějaký programy a projekty, ale my to budeme muset splácet z reálných peněz podložených prací daňových poplatníků. Tak jak na to můžeš, jak na to koukáš ty? Jak bys to ohodnotil, tuto půjčku? Že je to poslední záchvěv existence Evropské unie. A to jsou dluhy, které se nikdy platit nebudou. Protože reálně musí se zase zpátky centrální banky stát centrálními bankami jednotlivých států. To bude velmi těžké. Spojené státy provedly znárodnění Fedu. Oni už si dneska dělají tu finanční politiku sami. Samozřejmě to chvíli trvá. Ale ten výnos už Trump vydal. Ale zatím to ještě není odsouhlasené kongresem. Dobře. A když mu to neodsouhlasí kongres, tak se to konat nebude. Ten výnos vydal, ano, to je pravda. No. Má to rozběhnutý. Jsou tam nějaký kroky. Takže v rámci těch kroků, všechny tyhle ty akce, které dneska jsou, protože tyhle ty peníze virtuální, které jsou z ničeho, které jsou se takzvaně navalený, nedělají nic jiného, než tu krizi, ve které jsme, v podstatě posunou o pár měsíců dál. Ale nic nevyřeší. Nakonec to ruchne. Ale to... Já kež by si měl pravdu. Ale ono to má ten přímý dopad. A to si lidi neuvědomujou. Já jsem se setkal taky s názorem, napsal mi to nějaký náš posluchač do mailu, že tyhle ty transakce těma půjčkama, že se to nedotýká, že ty peníze stejně nedostane nikdo z lidí, že to dostanou k firmy, korporace a tak dále. Ale my budeme muset platit a to bude znamenat, už Babiš řekl, že bude muset zvedat některé daně a některé nové se vypíší. My to pocítíme, Ivane, a to se ptám, jestli si to myslíš taky, nebo máš jiný názor. Já se domnívám, že to pocítíme všichni tím, že se tady roztočí velká inflace. Podívej se, už dneska stojí zelenina neskutečný peníze. To je začátek teprve. Takže to pocítíme my. Všichni. Tohle to, co se teď dělo. Tenhle systém, pokud zůstanou u moci ti, kteří jsou tam dneska, to znamená tahle ta liberální sebranka, která bude... Zrádná. Která bude ty peníze, které si takzvaně půjčíme, přes tyhle ty komerční banky rvát zpátky do systému, který funguje po staru, to znamená do Fedu, čímž se vlastně veškerý ten majetek soustředí v těch rodinách, které jsou nahoře, ano. Tak tady dopadneme tím způsobem, jak dopadlo Německo za Výmarské republiky.
Ano. Tady nebude inflace, tady bude hyperinflace. Ano, hyperinflace tam byla, ano. V podstatě všichni přijdeme o všechno. Hmm. Takhle je to naplánovaný. Takhle by to mělo proběhnout. Ty vidle do toho hodil Trump. Tím, že začal, že vydal ten kroky, výnos kroky k tomu ze státní Fedu a tenhle ten proces by se měl zastavit. Tenhle proces by měl v průběhu, buď na konci letošního nebo v průběhu příštího roku vyvrcholit na globální úrovni odříznutím Deep Stateu. Nakolik to dopadne u nás, to znamená, jestli tady zůstane enkláva pod řízením Deep Stateu dál nebo ne, to záleží na nás. Na vojtě, jestli si to necháme líbit. Ano, ano. Jo? Proto je třeba, aby, jak říkáme už x let, aby lidi měli doma zásoby trvanlivých potravin a těch věcí, protože teď půjde o přežití. K tomu, aby jsme nemohli tyhle věci dělat, proto jsou tady ty černý, aby prostě mohli na nás vlítnout. Je to připravený mnohofázově a prostě z mnoha stran. To naše, to v podstatě naše likvidace. A to ty, co přežijí, by měly být otroky, které budou ano. opravdu makat. Přesně se naplňuje teze nového světového řádu, ano, který vychází Kalergiho plánu, ano, zničení Evropy a v podstatě snížení obyvatelstva na světě. Ale to, co dělá Trump, to, co dělá Putin a to, co dělá Xi Jinping, jim tenhle ten plán nabourává. Ano, nabourává, proto je taky nenávidějí. Proto, nenávidějí. Proto taky demokrati prohlásili, že největším nepřítelem Spojených států je v prvé řadě Čína a v druhé řadě Ruská federace. Ano. Protože jim to hodili vidle. Ale zeptám se tě ještě na jinou věc. Ono, zničit Fed a jeho světovou vševládu se pokoušel už kdysi jiný americký prezident. John Fitzgerald Kennedy. Dokonce začal už tisknout ne Fedový zelený dolary, ale státní vlastní, červený dolary. Tak je odstřelili. A přišel Dallas. No? Pokud Trump vyhraje volby, neobáváš se, že půjde cestou, když ne přímo Kennedyho, tak Nixona, který se to snažil taky udělat, sice mírnější formou, ale nakonec impeachmentem ho odvolali, vymysleli si na něj aféru Watergate. A Nixon vypadl. Co se týká Trumpa, už na něho pokus o atentát byl provedený. Jo? Jo? Dokonce já mám někde video. Tak já jsem už to nezaregistroval. No? Už po něm stříleli. Tak to nevím. Takže zatím to chlapci, co se týká ochranky jeho osoby, to zatím zvládli. Samozřejmě to nebezpečí tady je. Mm-hmm. Jo? Nicméně on ví, do čeho jde, je s tím srozuměný a hlavně není sám. Za ním jsou lidi, kteří dneska se projevují jako stínoví, to je ten QAnon a tohleto, což jsou lidi, kteří o sobě dávají vědět. Zatím nevíte, kdo jsme, ale pokud odstraníte Trumpa, tak my tady jsme. Jo? Takže nebude to jednoduché. Nebude, já jsem velice... Ale pořád jako vidím tady naději, protože já jsem pozitivně laděný člověk a miluju tenhle národ a miluju svoji taky, zemi. Ale já jsem realista. Věřím, že toto, já taky jsem realista, vycházím z reálných věcí. Jako ta pravděpodobnost je dost vysoká. Ono v podstatě, proč já teda fandím, abych tak řekl, nebo byl bych rád, kdyby byl znovu zvolený prezident Trump, tak vycházím z toho jeho projevu před 4 lety při tom projevu předvolebním, jak prohlásil, že když Američané zvolí prezidentem jeho Donalda Trumpa, takže jim slibuje, že za jeho působení v Bílém domě nebude žádná další zahraniční válka, ve které by umírali američtí občané, vojáci. Žádná další. Obama za 8 let 7 válek vyprovokoval demokrat. Za Trumpa nevypukla žádná nová válka. Má to těžký. Ale zeptám se tě jinak, Ivane. Protože jsme realisti. Může se stát, že ten Trump opravdu nevyhraje. A bude tam ten Biden, který je tak dementní už,
že on v jednom svým projevu, který měl napsané a čet to, takže si tam poplet světové strany a státy a mluvil úplně nesmysly. Nemáš obavy, že kdyby tam opravdu se dostal do Bílého domu ten Biden, že ten Deep State vyprovokuje tu válku s Ruskem nebo s Čínou? Já z toho mám strach. Veliký. Já ti věřím, oni to mají v úmyslu, protože v tom vidějí způsob, jak to rychle, elegantně vyřešit, tak aby oni to přežili a zbytek světa ne, že si tím vyřeší spoustu problémů. Tak nicméně ta bitva s Deep Statem už je tak daleko, že si nemůžou být jistý, že se schovají, že to přežijou, to je jedna věc. Druhá věc, v okamžiku, kdy by vyhrál Biden, tak Spojené státy se rozpadnou. Což je obrovský průser, protože stát, který vlastní jaderné zbraně, by přestal existovat. A to, že se to zvládlo při rozpadu Sovětského svazu, že se veškeré jaderné zbraně stáhly do Ruska a v Rusku si to Američané pohlídali, aby nikdo nepoužil jaderné zbraně. Já tě to zkuším, zeptám se tě, já to nevím. Vím, že na Ukrajině byly taky jaderné zbraně. Ano, stáhli se do Ruska. Takže nemá Ukrajina jaderné zbraně. Ukrajina nemá jaderné zbraně. To jsi mě potěšil. Já jsem věděl, že tam byly sila. Byly, protože to tam bylo rozmístěné, že v rámci Sovětského svazu. Ne, tam odsaď to bylo stažené. Tak to samé by se muselo provést v Americe. Je otázka, nakolik by ten rozpad byl rychlý a násilný. Ty, kdo vládnou světem, samozřejmě chtějí přežít. A pravděpodobnost, že by přežili jadernou válku tak, aby to mělo pro ně smysl a význam, je velmi nízká. Takže oni udělají všechno pro to, aby tomu zabránili. Ivane, ty jsi voják. Určitě jsi absolvoval ty válečné hry, počítač, simulace. Já jsem čet vyjádření, ne u nás, se to nepsalo, vyjádření Pentagonu, který dělal před 2 lety. Tyhle ty válečné hry na těch superpočítačích, které za vteřinu udělají miliony operací. A vyšlo jim, že v případě jaderné války s Ruskou federací přežije 30% amerického obyvatelstva, 30%, což Pentagon, když to vyhlásil, považuje za pozitivní, protože by tu válku vyhrálo. Oni počítali podle těch her, že by zničili Ruskou federaci, totálně vymazali, ale Americe by přežilo 30% obyvatel. Je jich nějakých 270 milionů, takže 30% z toho je dost, poměrně dost lidí, kteří by přežili. Tak myslíš si, že tyhle ty válečné hry odpovídají faktům, anebo jsou to jenom takové opravdu válečné hry? Protože výsledky těch simulací se dostaly samozřejmě i na vědomí druhé straně. No jistě. Proto prezident Putin udělal ta prohlášení, co dělal před radou, před parlamentem ruským. Proto tam ukazoval nové typy raket, proto jim ukazoval nové typy nosičů. Protiraketovou obranu. Protiraketovou obranu, no. Jak je koncipovaná. A v podstatě tyhle ty věci, které, řekněme, za normálního stavu by se utajovaly, tak oni se právě z globálních strategických důvodů rozhodli je zveřejnit. Samozřejmě by z toho by dávali podrobnosti, jasný. Aby je uvedli tyhle ty jejich simulace na správnou míru, aby prostě schladili ty horký hlavy, které si myslí, že by to přežili. Nepřežili, protože tam nepočítali s Čínou a nepočítali s modernizací, která v Rusku probíhá. Na druhou stranu Donald Rumsfeld, což byl ministr obrany, někdejší z Reaganovy vlády, tak prohlásil, a to jsem se taky dočet, že Amerika je 20 let ve vývoji nových zbraňových systémů za Sovětským svazem, byl a teď za Ruskem. Jedině, kdy to Rusko v podstatě začalo ztrácet, bylo za Jelcina, kdy se demoralizovala armáda. A já se tě zeptám, já jsem viděl na nějakém ruském webu, velice krátce budeme mít přestávku, ono to uteklo jako voda.
Oni mají střely, které lítají šílenou rychlostí, že jsou nesestřelitelný, nezachycitelný raketem, radarem. A oni to už dokonce tam bylo vidět jako na tom videu. Myslíš si, že tyhle ty nové vynálezy teda z té válečné zabíjecí techniky, že by mohly tyhle ty jestřáby z Pentagonu trošičku zarazit? 100%. A dokonce oni i zveřejňují v okamžiku, kdy to zařadějí do výzbroje, i na který vojenský okruh to bylo zařazeno. Hmm. Co se týká například ty kinžály, ano, což je suprová záležitost, tak tu už dneska zařazují do jižního vojenského okruhu Prahy, což je dole, Kavkaz. Ano, to je kvůli Azerbajdžánu a tureckému problému. No, aby tam byli blízko. Aby byli blízko. I střední východ. Ano. Aby si všichni uvědomili, že to tam prostě je. Proto i Ukrajinci vykřikujou, že že tam používají tajné zbraně Rusové a co všechno. Ivane, poslední otázka před přestávkou. Traduje se takové rčení. Rus nikdy válku nevyvolává. Rus ji končí. Ano, je to pravdivý? Je to pravdivý. To je v podstatě do jedné věty schromážděná historie Evropy a Ruska jako takového. No. Ale ono se to týká i nás, protože v té naší slovanské krvi máme to pravděpodobně geneticky, proto i sbírali pár let zpátky američtí profesoři po Rusku krev a brali ji na genetické výzkumy. Protože i my to máme v krvi, že co se týká obrany, když bráníme svoji rodinu, svůj zem, tak jsme nepřekonatelní. To ti děkuji za ten husický chorál. Tak. Protože to je nádherný odkaz. Symbol, odkaz toho, že to v nás je. Je. Ono to v nás rezonuje. A já doufám, že nejsem sám, v kterým to rozezvučilo. No, určitě mě taky, protože já husitství považuji za jeden z nejlepších úseků historie českého národa. I když se to dneska nenosí. Samozřejmě. Já si to myslím. Tak vážení přátelé, uteklo to jako voda. My si teďka dáme s Ivanem do 8:45 přestávku. Pustíme pár písniček a ve 8:45 můžete volat na telefon, psát SMSky s dotazy na Ivana Kratochvíla a volat na telefon 731 720 756. A ti, kdo si ho nepamatují a nestačili si ho zapsat, tak na našich stránkách www.svobodne-radio je uveden telefon do studia Beta. Takže tam budete o 8:45 volat. My si teďka jdeme dát tu přestávku. Tak je po přestávce. A já, než se dáme do vašich otázek, tak mám ještě jednu otázku na Ivana Kratochvíla. Tady ode mě. Ivane, podle sdělení předkladatele té novely zákona, nadstavového zákona o zbraních, Jirky Kobzy, známe ho oba, ano, tak tam prošlo ten jejich návrh napříč politickými stranami, že ty domobrany českoslovenští vojáci v záloze nebudou zakázány jako paramilitární organizace, což chtěl Hamáček, budou povoleny, ale budou muset mít zvláštní registraci u ministerstva vnitra a prý budou metodicky, musí spolupracovat, metodicky řízení. Bude vám to dělat problémy, nebo jak se na tohle to díváš, že to je takhle? Ďábel je vždycky zakopán v detail. Zákon je jedna věc, druhá věc je prováděcí vyhláška, která bude konkretizovat jednotlivé věci. Takže je otázka, co bude v té vyhlášce, která to bude konkretizovat, jakým způsobem se to bude naplňovat, co a jak se pak bude moct dělat. Každopádně všechny domobrany vznikly jako reakce na to, že stát přestal plnit svoje funkce. Pokud stát dostane v uvozovkách rozum
a začne využívat potenciálu normálních lidí, kteří ve společnosti jsou, začne nějakým způsobem podporovat, organizovat, metodicky řídit. Neříkám, že je musí platit, ale stačí, když vytvoří podmínky k výcviku, k tomu, že ty lidi se budou mít kde nějakým způsobem potkávat a pojedou podle jednotného plánu. Pak budou samozřejmě zařizitelný i do krizových plánů jednotlivých krajů a států, tak to může být jedině ku prospěchu věci. Nicméně ďáblovo kopítko je vždycky skryto v detailu, takže uvidíme, co bude v té vyhlášce, co tam bude konkrétně, jakým způsobem udělaný. Protože tam můžou být schovaný nějaké pokuty za něco. Jo, jistě, jasně, musí se počkat, až bude ta prohlídky a já nevím, prostě další a další věci. Ono tam je výhoda tím, že to bude registrovaný pod ministerstvem vnitra, jak jsem se dozvěděl, protože kdyby to bylo registrovaný pod ministerstvem obrany, tak jako je třeba ty aktivní zálohy, kde dělal velitele ten režisér, já teďka nevím, jak se jmenuje, natočil Tobruk, tak to má právo vysílat členy těch aktivních záloh na zahraniční mise. Už tam taky jeden ten aktivní záložák je v Afghánistánu. Když to ministerstvo vnitra nemá právo vysílat ty své organizace, tedy vojáky v záloze nebo domobrany, do zahraničí. Tak myslíš si, že to je rozumný krok, že to je pod vnitrem a ne pod obranou? Je to velmi rozumný krok. Řekl bych, že Jirka Kobza k tomhle tomu přistoupil právě na základě besedy, které jsem se zúčastnil i s Markem Obertelem. Marku, omlouvám se. Takže tam jsme to jako probírali, protože naší premisou je chránit tuhle zem. A bohužel současná legislativa je taková, že armáda místo, aby bránila zem, tak jezdí na výlety v zájmu někoho jiného a zájmy našeho státu ji nechávají naprosto chladnými. Takže v současných podmínkách, které jsou, je to správné řešení. Tak a jdeme na otázky. Jdeme na otázku. První. Dobrý večer, pánové. Mohl by pan Kratochvíl říct, které státy jsou dnes suverénní? Podle mě tak Švýcarsko, možná Island, ale nevím. Děkuji za pořad. S panem Kratochvílem je vždy super, píše Monika. Tak máš nějaký stát, který je suverénní, který není ovládaný, není kolonie, jako jsme my? Moniko, tohle je spíš otázka na pana Pěkina nebo pana profesora Krejšího, což jsou lidi, kteří se tímhletím zabývají a řekněme, zdůvodní to s patřičnou hloubkou a šířkou. Rusko jednoznačně. Rusko není úplně soběstačný. Rusko je suverénní. Suverénní. To je právě to, kde vememe tu hranici, jestli už ho budeme nebo nebudeme považovat za suverénní. Protože Rusko pořád, přestože dneska už je to náš oficiální úhlavní nepřítel, pořád je pod vlivem Spojených států. Jsou tam pořád věci, které prostě podléhají a mají je v ústavě, což byl právě ten důvod, proč byla taková bitva o ústavu, protože to byl ten legislativní krok k tomu, aby oni zvýšili svoji suverenitu, ale nicméně například bankovní systém ještě pořád je zavázaný na Fedu. Takže oni jsou pořád ekonomicky závislí na Fedu, takže nejsou plně... Jo, to ale, vlastně pomalu přicházejí, přicházejí na ten zlatý juan a rubl, což hrozně rozčiluje Fed, takže se oni z toho vymaňují. Takže co se týká této suverenity, v podstatě můžeme říct, že je to Čína, je to Rusko a pak už u těch všech ostatních států se bavíme o nějaké míře. Švýcarsko je svým způsobem taky ještě, ale to má výhodu, že to je banka světa. Je to banka světa v Tam si nikdo, oni ani, mají ani Hitler si na ně nedovolil. No jistě, no, protože mu to zakázali. No. Takže jdeme na další otázku. Zdravím, tak jako volby se falšují, tak i čísla nemocných či mrtvých v Itálii se dají změnit.
Proč je teď najednou Itálie bezpečná země na turistiku? Ptá se Petr z Norska. Petře, máte naprosto pravdu, jak jste si, jestli posloucháte od začátku, tak jste si všiml, že tohle je třeba jedna z věcí, kde se s Vladimírem neshodneme, nicméně v přátelském rozhovoru se snažíme to nějakým způsobem vyargumentovat, ale jak říkám, až někdo udělá opravdu nezávislé analýzu, až to budou dělat lidi, kteří nebudou závislí na tom, že někdo po nich bude chtít nějaký výsledek, pak se dovíme pravdu. Do té doby se pravdu nedozvíme. Tak a já bych panu Petrovi řekl ještě jednu věc, než vemu telefon potom, že má svým způsobem pravdu, protože nemocnice, které měly vysoký úmrtnost na koronavir, dostávaly větší peníze pro zaměstnance jako nebezpečné pracoviště, a tak už dneska lezou na povrch věci, že se tam jako koronavir příčinu úmrtí dávali i věci, které s tím neměly nic společného. Že to bylo ne na koronavir, ale úmrtí s koronavirem. Ano. Takže ono to je taky pravda svým způsobem. Ale pořád jsem přesvědčen o tom, že to není žádná chřipečka, že to je opravdu nebezpečný virus. Proto byl výroben. Tak telefonát máme. Dobrý já večer, si beru. Zdravím vás, beru. Pane Kapali, sluchátka, dobrý večer. Teď můžete hovořit. Pěkně. Znáte breviář Půjde to, breviář časného člověka od inženýra Solara z roku 38? Neznám. Neznáte. Ivane, ty? Prosím pěkně, nemám otázku, jenom bych vám chtěla říct, v krátkosti bych nacitovala pár věcí k vašemu rozhovoru před přestávkou. Prosím pěkně, je tam napsáno, jsme silný národ, dokázali jsme to 28. říjnem, když jsme nemysleli na pomstu a odvetu, jsme silný národ, slabý jenom, silný miluje, slabý nenávidí, jsme nezmaří, jsme nezdolní, neprobitelní, odoláváme každému náporu, máme v obraně, v defensivě tisíciletou praxi, tisíciletý soustavný trénink, v tom je naše síla, je nás však velmi těžké ovládat. A pak je tam ještě poslední, toho je hodně, ale jenom tam ještě to chci citovat k tomu vašemu vlastně rozhovoru. Náš člověk byl často démantem v rukou Pascalu a Břídilu. Hledají se lidé, kteří jsou schopni z české žuly vykřesat jiskry. To si myslím, že by měli si každý ráno na poslanecké sněmově napřed přečíst. Ale to a zbytečný. To znamená, je to krásné a vždycky, když je mě tak někdy úzko, tak si v tom zalistuju, protože sice je to pro muže, ale myslím si, že my máme takový typ toho bojovného ducha všichni. Takže vám přeju krásný večer a děkuji za poslech. Mějte se hezky, díky za informaci, naschle. V podstatě můžu dát paní akorát pusinku na čelíčko. Ono, tak ona to říkala z 38. roku a jak jsme potom z historie ta situace víme, v podstatě je stejná jako teď. A stejně jako u nás tehdy se objevili zráci jako Emanuel Moravec a další, tak dokonce Čurda, který zradil parašutisty, tak máme bohužel teďka na těch vrcholných místech podobné zrádce. Ano. Ale ten český národ by to měl vydržet, ale musí se probudit jako ti blaniští rytíři. Mě se lidi ptají, Ivane, zeptám se já tebe, myslíš si, že se už nastal čas, aby se probudili blaniští rytíři a šli zachránit tenhle stát? Blaniští rytíři se probudili. Máme je všichni ve své hlavě a oni klepou, bouchaj, aby jsme zvedli ty své zadky a začali konečně pro tu naši krásnou zem něco dělat. Tak, ano, přesně tak jsem to chtěl říct. Blaniští rytíři jsme my všichni. Ano. A můžeme to projevit, to vlastenectví už teď, na podzim v těch krajských volbách a za rok na to v těch parlamentních volbách. Jdu na další otázku. Dobrý večer, pánové. Děkuji vám za vaši odvahu a neunavnou práci pro naši republiku. Dávám Evropskou unii a zločinnému paktu NATO rok, maximálně dva. Máte podobný pocit? Velice děkuji za odpověď, píše Petr z Poděbrad. Já si tenhle ten pelíškovský citát opakuji už asi dva měsíce. Naprosto mám ty samé emoce. No právě
Ona, Evropská unie, přáhla k tomu 20 bilionům korun, 750 miliard euro, k tomu té půjčce jenom proto, že by se jim rozpadla v prvé řadě eurozóna, protože už Řecko, Itálie a Španělsko uvažovali o tom, že vystoupí. Ale ono to tak dopadne, to je jenom prostě jenom odkládání. Jenom odkládání. A tím, jak by vystoupili z eurozóny a rozpadla se eurozóna, no tak by se v podstatě začala hroutit celá Evropa. Evropská unie a já bych panu byl velice rád, kdyby se nepletl, já bych si to taky přál a čím dřív by se to rozpadlo, tím líp. Tedy na další otázku. Zdravím vás oba srdečně. Moje otázka pro pana Kratochvíla. Myslíte si, že referendum pro odchod z EU a NATO je nyní jediná možnost, nebo ho můžeme nějak jinak urychlit? Za odpověď děkuje Blanka. Referendum v těch podmínkách, jak jsou dneska nastaveny, je v podstatě opium pro národ. Je to oblbovačka. K zákonu o tom, že by se mohlo udělat referendum k těmto otázkám, když se kouknete do zákonu o referendu, tak tam máte přímo napsáno, že referendum na tyto otázky vypsáno být nesmí. No právě, že tam je teďka už několikanásobná změna. Jsou tam návrhy na vypsání obecného referenda bez jakýchkoliv příkazů a zákazů, ale současná sněmovna především hlasy demobloků a tady jsou jednotní i s vládní koalicí, to zamítá, takže jediní, kdo toto prosazují, to obecné referendum... Dobře, ten stav je takový, že v podstatě je to neprůchozí v daných tom. Pokud by byl dostatek času, můžeme říct, že působením politického tlaku, tlaku lidí a tak dále, by se to někdy projevilo. Vzhledem k tomu, jaká je globální situace a situace v Evropské unii, tak ta Evropská unie se rozpadne dříve. Takže to bude z našeho pohledu do určité míry neřízený proces, kde bude legislativa dohánět faktický stav věcí. Takže ještě se budeme možná divit, co všechno kolem toho bude probíhat. Bohužel je dost pravděpodobné, že u toho může být i že tam poteče krev, protože tam dojde k násilí. Protože tím, že jsme periférie, že jsme kolonie Evropské unie, tak do poslední chvíle budeme ždímaný a bude se odsaď vysávat a krást, co půjde. Takže budeme první po Ukrajincích, kdo bude mít hlad. A budeme se divit, aby nás udrželi, tak samozřejmě jsem můžou nahnat ty černé hordy, protože oni budou mít sociální dávky evropské výše, na rozdíl od nás, takže budou dobře živení, dobře zásobení a navíc jsou krvežížniví a jsou tady od toho, aby nás likvidovali. Jinak jenom v článku 50 Lisabonské smlouvy se uvádí dva způsoby vystoupení z Evropské unie. Prvním způsobem je obecné referendum, jehož se musí zúčastnit minimálně 51% oprávněných voličů té které země. Jak víme, je to neprůchozí v parlamentu. A druhá možnost je, že by se ústavní většinou na odchodu z Evropské unie dohodla a odhlasovali obě komory parlamentu a podepsal prezident. No a to v současném složení parlamentu, tedy jak sněmovny, tak senátu vůbec nehrozí. A právě tady nejhorší je senát, protože tam jsou takoví gauneři. A je to jenom proto, Ivane, že lidi senát nechtějí, tak ho bojkotují i ve volbách a tak se tam dostávají tihleti eurohujeři s pouhými 3000 hlasy. No to je neskutečné. Dobře, ale tyhleti eurohujeři si to zaplatí, protože máme na to fondy. Že? No ale jsou tam. Pokud my bychom chtěli postavit někoho proti nim, tak dobře, opticky to vypadá, jo,
půjdu kandidovat, půjdu na senátora, zaplatím 20 tisíc kauci. Ale to není o kauci, je to i o tom, že se musí vytvořit volební tým, že se musí natisknout plagáty a už se pohybujeme, prachy. Pohybujeme se už v řádově kolem 2-3 milionů korun. Což kdo to má? Z nás, kdo to má. Přesně tak. Jdeme na další otázku. Mm-hmm. Dobrý večer, pánové, otázka vám oběma. Pokud opustíme Evropskou unii, jakou část společného dluhu platí Česká republika? Děkuji za pořad, píše Vojta. Ivane? Teď se pohybujeme ve fabulacích. Když vám řeknu svoji představu, tak se chytnete za hlavu a řeknete, ten chlap se zbláznil. Já bych nezaplatil ani korunu, protože opřel bych to o to, že Československo bylo rozděleno neústavně, to znamená veškeré dluhy, které byly způsobené po rozpadu Československa, se platit nebudou. Samozřejmě, že to je můj názor, spousta lidí se mnou souhlasit nebude, protože pokud bych, nejde o to, že má někdo nějaký názor, ale ty ostatní státy ho musí být taky ochotní respektovat, brát do úvahy. Jo? Takže ono je to i otázka nějakého politického konsenzu. Dám vám příklad o Donbasu. Se vedle spoustu rozhovorů, provedly se v Minsku nějaký dohovor, kde je podepsané Německo, Francie, Rusko a Ukrajina a Donbaské republiky. Je to v podstatě jakoby smlouva Ukrajiny s těmi nezávislými republikami a tam ty státy jsou tam jako garanti, kteří jenom dohlíží na to, že to, co se tam dohodlo, tyhle ty dvě strany budou platit. Přestože je to dohoda, která už oficiálně platí 3-4 roky. No, 4 roky. 4 roky. Na základě její dodržování jsou tam jednotky OBSE, které dohlížejí na dodržování míru, který se samozřejmě nedodržuje, nebo se dodržuje jednostranně. Tak prostě každá z těch dvou stran proti sobě má nějaký názor, ale museli někde se nějak dohodnout a tu dohodu dohlížejí tyhle ty garanti, kteří mají na to dostatečnou vojenskou a ekonomickou sílu, aby ty jednotlivé strany udržely u toho, aby to dodržovali. Takže vrátím se zpátky k těm dluhům. Můžeme se o dluzích bavit, můžu říct svůj názor, ale jestli ten názor bude někdo brát do úvahy a bude ho respektovat a bude s ním pracovat dál, to je druhá věc. Můžeme se bavit o reparacích válečných, které stále jsou větší než ty dluhy, které nám Evropská unie způsobila. Můžeme se bavit o tom, že Evropská unie v podstatě protizákonně nás tady vysávala. To všechno jsou různé možnosti, jak s tím pracovat, ale to, co opravdu se bude brát do úvahy a co se nebude, momentálně na nás nezáleží. Ale můj názor je takovýhle. Tak já se tvrdě ptali obou. Tak zaprvé se vyjádřím k tomu rozdělení republiky. Já jsem tady měl dvakrát nebo třikrát právníka, ústavního právníka Jana Skácela, v ústavě z roku 68, která udělala federaci, tak se tam psalo o tom, že rozdělit republiku se může dvěma způsoby. Buď obecním plebiscitem, tedy referendem, a nebo ústavní většinou obou komor parlamentu. V té době, po roce 92, když se o tom jednalo, tak jsme měli sněmovnu lidů a sněmovnu národů a v obou těchto komorách bylo jen pár jedinců, bylo to po 200 lidech, jen pár málo lidí, na prstech jedné ruky by se to dalo spočítat, kteří byli proti tomu. Všichni ostatní pro rozdělení zvedli ruku. Tudíž je to zákonné a podle ústavy, podle pana už je na nebesích, pan Skácel. A druhá věc, pokud by to nebylo ústavní, tak by jsme nemohli být přijati jako samostatné státy všemi světovými organizacemi OSN, Evropskou unii a tak dále. A co se týče placení toho dluhu, podívejte se, když byl Brexit
A Evropská komise začala vydírat Velkou Británii s neskutečným placením nějakých poplatků, tak jim Boris Johnson pohrozil, že pokud se nebude chtít Evropská unie rozumně domluvit, že provede Velká Británie takzvaný tvrdý Brexit a nedá Evropské unii ani korunu. A tím bych šel i, tohletou cestou bych šel i já, kdybych měl tu možnost. A další věc. Československo i po roce 1948 bylo součástí Mezinárodního měnového fondu s přerušením protektorátu. Byli jsme zadluženi u Mezinárodního měnového fondu první republikou a tou ve 53. roce tou měnou zároveň jsme okradli teda naše střadatele Čechy, ale na druhou stranu vypovězili smlouvu Mezinárodnímu měnovému fondu a ty miliardy dolarů, které jsme jim dlužili za ty půjčky, jsme jim zkrátka řekli, že jim nezaplatíme. Tak to je druhá cesta, jak by tohle to šlo udělat. Ano, a když už se bavíme o měnových reformách, tak měnová reforma pana Klause nás okradla víc než měnová reforma v 53. roce. Ano. Ano, to je pravda, protože si vezmeme, jak raketově vylezly ceny a jak se pořád říká, že zároveň s tím stoupaly i mzdy, tak to není pravda. Tak jdeme dál. Tady to je snad na dvě ty. Ne, tady. Dobrý večer, pánové. V pátek 10.7.2020 dopoledne jsem pozorně sledoval na internetu jednání parlamentu, poslanské sněmovny parlamentu České republiky ohledně mandátu pro Andreje Babiše pro summit o finanční pomoci EU. Překvapilo mě, že z řad SPD, nemýlím se, nepromluvil vůbec nikdo, každopádně nikdo z členů představitelů SPD, včetně Tomia Okamury. Logicky jsem očekával ostrou kritiku, ale nezaznělo nic, natožpak návrh usnesení jako od Václava Klause mladšího a Skopečka Sodes, který mluvil nejlépe a nejvíce brojí proti EU. SPD však mlčela, což mě jako jejího voliče zklamalo. Asi to není přímo dotaz na hosta, ale kromě jeho případného názoru mě zajímá, co si o tom myslí pan Kapal, který by se na tuto věc mohl při první příležitosti zeptat Tomia Okamury, případně někoho jiného z SPD. Děkuji za odpověď. Jirka z Ostravy Poruby. Když dovolíš, pane Jirko, podívejte se na hlasování. Všichni poslanci poslaneckého klubu SPD byli proti. Hlasovali proti. Proč by tam dávali nějaká prohlášení? Důležité jsou hlasování. Všichni poslanci, 20 jich bylo, SPD hlasovali proti. Tak máš tomu něco? Ne. Nemáš? Tak já mám telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, Dvořák, Praha. Já vás, pánové, oba dva zdravím a chtěl jsem se zeptat pana podplukovníka. Pane plukovníku, podplukovníku, mohu si ověřit, vy jste přísahal v době před revolucí v armádě nebo po revoluci? Dobře. Na vojenskou základní službu jsem nastoupil v roce 1978 na Vysokou vojenskou technickou školu do Liptovského Mikuláše, kterou jsem absolvoval v roce 82. Hadrovou revoluci jsem prožil jako nadporučík, velitel roty a pak jsem sloužil, až jsem se dostal na generální štáb. Mám odslouženo 25 let, takže si to spočítejte. Mezitím se asi třikrát nebo čtyřikrát měnila přísaha, protože se měnily názvy státu a rozdělil se stát. Mm-hmm. Takhle, já jsem se chtěl zeptat, prosím, neberte to jako, že bych na vás chtěl nějakým způsobem točit, to vůbec ne. Já jsem se chtěl jenom zeptat, my jsme vlastně od roku 48 do roku 89 měli Československou lidovou armádu. Ano. Československá lidová armáda hrála v rozpočtu Československa, řekněme, zásadní roli. My jsme tu armádu měli proto, abychom vlastně ji využili tehdy, kdy stát je ohrožen. S tím asi souhlasíme všichni. A já jsem se chtěl zeptat vlastně, když ta armáda za celých vlastně 40 let nebyla použita k obraně státu, i přesto, že vlastně v zásadě tady existovaly
faktory, které stát jako takový ohrožovaly, jak vlastně člověk, který přísahá pro Československou, nebo na platformě Československé lidové armády, jak se dokáže srovnat s tím, že vlastně tato Československá lidová armáda, která byla financována z rozpočtu vlastně všech občanů žijících v Československu tehdy, vlastně v roce 69 byla použita proti lidem, kteří demonstrovali proti okupaci v roce 68. Tam jak se člověk armáda. S tím vlastně může srovnat? A tuhle tu informaci jste dostal kde, prosím vás? O té armádě v 69. Vážený ano, pane, v 69. roce jsem byl na všech demonstracích. Československá lidová armáda tam nebyla. Tam byly milice a Československá lidová armáda tam pouze přistavila OTčka. Dostala rozkaz a přistavila tam OTčka. Ale ti vojáci nás tam nemlátili. Existuje fotka, mám fotku, jak jsem dostal pendrkem. To nás mlátili policajti, speciální oddíly a byli tam milicionáři. A ty měli ostré v té době. V 69. 21. srpna Československá armáda v té době tam pouze na rozkaz vrchního velitele postavila na té ulici, byly to v Jindřišské, ve Vodičkovi a dole potom a v Mezibranské a tak dále, postavila přes silnice čumákama k sobě ty obrněné transportéry. Jako barikádu. Jako barikádu. Ale ti vojáci, ti řidiči, co tam, nebo ta posádka, ty seděli nahoře, koukali a vůbec do toho nezasahovali. Takže vojáci, podle mě a mý osobní zkušenosti, proti lidem vůbec nešli. Tam byli milicionáři a speciální jednotky, byly tam policejní červený barety, který nás mydlili a byli tam i uniformovaní policajti a byli tam spousta policajtů v civilu. Ty nás tam mlátili a vojáci tam nebyli. A já tam byl. Já vám to věřím, já to nespochybnuju. A jenom se zeptám tady, jak se díváte na to, že vlastně tedy tam bylo několik lidí v zásadě mrtvých, že jo, kteří ti to prostě odnesli. Kdy tedy, myslíte? V 69. V roce 69. ano. Tam nebyli mrtví. V 68. ano. V 69. já jsem neviděl nikoho. V 68. roce jsem viděl hned vedle mě zemřít dva lidi. Kluka, je ta fotka známá, tam jsem stál taky, jak tam bylo s tou vlajkou a odražená kulka u rozhlasu zastřelila tu mladou holku s tou diplomatkou, bylo jí 17 let, jak šla po chodníku a zemřela. Ale nemám informace o tom, že by na Václaváku v 69. roce zemřel jeden člověk. Nemám ty informace. Neviděl jsem tam nic takového. Dobře, ale byli tam lidi určitě zranění, že jo? Asi no samozřejmě, zranění tam byly asi tak, byly zranění asi tak, jako když nás mlátili 17. listopadu roku 2015 policajti pendrekama před sněmovnou, když tam byl ten velký protest, tak tam mlátili ty policajti, ty lidi stejně, jako nás mlátili ti policajti v 69. roce. Já neobhajuju vůbec nic, ale já si myslím, že tady pláčete na špatném hrobě. Tak a já se jenom zeptám tady na váš názor, co si myslíte o tom, že vy jste mluvili tedy o tom, že vlastně tam hrála zásadní roli milice. Co si myslíte vlastně o milici jako takové, která vlastně v době komunistické vlády vůbec nebyla zakotvena v žádné legislativě a dělala vlastně taková to zvěrstva? A to jste zvíčetl, prosím vás, kde? Víte o tom, že v té době existoval zákon o lidových milicích? No, já, co jsem čerpal z pramenů, tak jsem se nikdy nedozvěděl, že tak by... Tak jste čerpal ze špatných pramenů. Že by byly ukotveny v tak nějaké... Tak jste čerpal ze špatných pramenů. A jinak, co se týče, jak můj názor na lidové milice, říká vám něco Národní garda. Víte, co to je Národní garda? No, tak vysměřujete určitě za... Víte, co to je Národní garda? To je totiž americká milice a v některých státech se to i milice jmenuje. Bylo to totéž, jako je Národní garda. Já jsem s nima nesouhlasil, protože to byli strejcové, kteří dostali flintičky. Takže jsem s nima samozřejmě nesouhlasil, já jsem proti tomu režimu bojoval vší mocí. Ale nebudeme přece tady říkat takovýhle nesmysle.
že to nebylo zakotvené v zákonu. Tady se totiž děje v současné době mnohem víc nezákonnosti, než se dělalo tehdy. A to nějak ten režim neobhajuje. Na rozdíl od vás, asi já jsem proti němu aktivně bojoval. Přišel jsem o práci, byl jsem zavřený. Právě proti tomu, že jsem protestoval proti tomu režimu. Tak o tom asi něco vím. Takže díky za telefonát. Nejsme tady jenom pro vás, vážený pane, těch lidí je moc a tohle to mě připadá, že chcete ten pořad rozbít, aby se nedostalo na další lidi. Takže nashledanou. Tak já jdu dál. Dobrý večer. Co říkáte, pánové, že Rakousko, snad i Maďarsko poslali vojsko na obranu řeckých hradic? Díky za pěkný pořad. Jitka, východní Čechy. Máte pravdu, paní Jitko. Maďarsko poslalo asi 2000 vojáků, Rakoušané 1500 vojáků, Česká republika poslala 7 vojáků, kteří se ale nešli do Řecka, ale šli do Frontexu, to znamená cestovky, která chránila ty migranty. Tak Ivane, máš tomu? Je to ostuda. Je to naše ostuda, protože tam je momentálně bitevní linie. A pokud Evropa má mít šanci být Evropou tak, jak ji známe, to znamená na křesťanských základech, s kulturou, na kterou jsme zvyklí, s tím stylem života, v kterém žijeme, ve kterém jsme se narodili a který bychom chtěli, doufám, teda já teda určitě předat svým dětem a svým vnukům, tak tam by měla stát naše armáda. Ne v Mali někde hlídat uranové doly pro francouzské ekrány atomové. Ano. Tak já jdu dál. Dobrý večer, pánové, v sobotu vyšel v Právu článek o tom, že budou povolovány branné spolky v rámci novely zákona o zajišťování obrany. Ty spolky ale budou pod dohledem tajných služeb, aby je neovládli radikálové. Zákon má na starosti ministerstvo obrany. Projednávat se bude po prázdninách. Zdraví Karel z Prahy. Ivane, pan Karel si z Prahy si bere totiž, si plete pojmy. Tohle, to, co tam říkal, tak to se týče těch aktivních záloh a podobných organizací, které budou spadat a spadají pod ministerstvo obrany. Domobrany, českoslovenští vojáci v záloze, podle té novely toho pod ministerstvo vnitra. Bude padat pod ministerstvo vnitra. A to, co píše v Rudé právo, to nevím, já to mám přímo od předkladatele toho zákona, Jiřího Kobzy, a potvrdil mi to i předseda braného, nebo místopředseda braného výboru Radovan Vích a předseda bezpečnostního výboru Radek Koten. Takže já bych asi myslel, Ivane, že tito lidé vědí, o čem hovoří, když to předkládali, byli tam podepsáni všichni tři. Tak, jednak. A minimálně by to měli přečíst, takže by měli vědět, o čem mluví. Nicméně na ministerstvu obrany jsou spolky, které ministerstvo obrany podporuje. Aktivní zálohy například. Jednak aktivní zálohy, pak jsou to spolky, které se starají o hroby a legionáři, myslím, tam jsou. My jsme měli v prvopočátcích snahu spolupracovat s ministerstvem obrany, nicméně tato naše snaha vyšla na prázdno. Nebyl zájem prostě z jejich strany. Tak dobrý večer, další telefonát. Stište si rádio, prosím. Můžete hovořit. Ano, ano. Pane Kapel, tady Julie. Já nemám žádnou otázku, jenom mám jeden podnět. Jak jste povídal s tím mladým pánem, bylo by docela, podle mého, by bylo dobré, kdybyste veškeré své zkušenosti z těch všech vašich manifestací, které jste se zúčastnil, prostě sepsal do jednoho pořadu. Já už jsem o tom hovořil několikrát. Protože ty lidi, co to takhle prožili, těch už je málo. Aby to někde prostě na tom bylo prostě moje manifestace, třeba to nazvat, nebo nějak tak. Přesně to, co jste tomu pánovi říkal. No ano, protože já jsem tam na většině z nich byl. Jste tam byl očividně, takže můžete říct, kdo tam byl, ne teda jmenovitě, ale prostě ty složky, co tam byly, co tam nebyly. A tím pádem i ty mladší potom mají šanci se bránit proti těm svým kolegům nebo svým spolužákům. Pan Kapal tam byl a on říkal tohle. Děkuji za podnět, možná, že se do toho pustím. Víte co, že já jsem sama v tom 69. já jsem byla malá, mi bylo 15, takže já na to koukala očima vykuleného puberťáka.
A jako tohle jsem nevěděla, to, co jste říkal o tom 69. Děkuju moc. No já jsem tam byl, já mám vlastně fotku toho jelita, co mi uštědřil jeden ten červený baret, jo. Já vůbec ani nevím, že něco takového probíhalo, tak maminka mě dobře chránila. No. Jinak přeju hezký večer a děkuju za pořád a pozdravíte pana, pana Kratochvíla. Děkuju, pan Kratochvíl vás slyší. Poslouchám všude, kde ho najdu. Děkuju, to děláte dobře. Tak jo, díky za podnět, díky moc, je to, možná, že to udělám, ano, díky. Naschledanou. Naschledanou. Tak teď je mu další SMS-ku, ale než je mu další telefon, tak prosím, dobrý večer. Já vás zdravím, pane Vladimíre, u telefonu Leoš Bucký, chci velice pozdravit i pana Kratochvíla. Díky. A můžu vás sdělit, že už se opravdu těším na to 12. září, protože, řeknu to jako na rovinu, je mě už po tom roce po vás velký smutno. A nejenom stačí svobodného rádia, který se tam jako přijdou, a hlavně po paní vedoucí restaurace ve velké dobré. Hergot, vy jste do ní nějaký zamilovaný, a ona je sympatická, máte pravdu. Je to milá dáma a taky mám pro po pozornost. Jasný, ano, ano. Mluvte, pane Vladimíre. Ne, já jsem chtěl jenom říct, že pokud nám to nezakáže koronavir a pan Al-Hamajda, no tak se na to těšíme všichni stejně jako vy. No, protože já už tady pomalu stříhám metr, protože říkám, po roce už mě je opravdu po vás velice smutno a hlavně Ritaříkové, protože se jich chci zeptat, možná to posloká, jestli i když už vítá, jako vždycky letem světem internetem, vítejte na palubě, jestli má kapitánský dekret. No, to se jí zeptejte, to já taky nevím. Tak jo, tak já se na všechny vás všechny těším, jako hlavně i z posluchači Svobodného rádia, a chci ještě pozvednout, ještě, jestli nás poslouchají kluci z hnutí, jako odchod z EU, už jsem se díval na programu, že 30. by měl vystoupit ten Matěj Gregor. Ano. A tudíž to bude velmi zajímavý pořad, a řeknu vám na rovinu, pane Vladimíre, že tento pořad i přes výhrušky jako Českého telekomunikačního úřadu budu vysílat pro Brno a Brno okolí na velmi krátkých vlnách 107,3 MHz o výkonu 150 W. Takže a řeknu vám, že ta by mě dali pokutu, tak tam mě bude stát za to. Dobře, děkujeme, pane Bucký. Naschle. Tak naschle, a Ivanku Kratochvíle taky hezký večer přeju. Děkujem, naschle. Tak a já jdu dál, nebyla otázka, takže jdu dál, protože se nám krátí čas a otázek je tady ještě hodně. Dobrý večer, pane Kapale. Dnes dotaz nemám, jen pocit, že při znění husického chorálu se mě vybaví má vojenská přísaha, to je spíš na tebe, Ivane. Vojenská přísaha v letech 1967-69 na náměstí v Českých Budějovicích. Byl to zážitek, na který se nezapomíná. Děkuji a vše dobré vám i panu Kratochvílovi přeje Radek z Teplic. Tak, Ivane. Radku, to je to, co jsem říkal na závěr první hodiny. Ve mně to také rezonuje a ve Vladimírovi taky. Prostě je to v nás. Ano, je to v nás. My jsme zkrátka potomci husitů. Ano. A ať se tomu západu a těm Germánům, který nás tady chtěli zničit o tisíc let, ať se jim to líbí nebo nelíbí, zkrátka jsme potomci husitů. Jsme. A měli bychom se, Ivane, tak chovat. Tak. Tak mu další SMS-ku. Dobrý den všem vlastencům. O víkendu jsem se byl se synovcem podívat na naše pevnosti v Králíkách. Vyslechl jsem si průvodce a přečetl jsem si historii pevnosti. Velice si vážím všech, kteří se podíleli na jejich výstavě, a na vojácích, kteří je nechtěli opustit po zradě spojenců. Dokážeme to tentokrát... Momentiček, já se to musím otevřít. Dokážeme to i tentokrát, zase nás zradili. Děkuji za odpověď, Robert z Budějic. PS, držím nám palce, to je hezky, držím nám palce. Já taky, pane Roberte. Ivane, prosím. Kdyby jenom palce. Je třeba se i připravovat, protože v tom
38., co nás zradili, tak nás pak v 45. musela z východu osvobodit Rudá armáda. A dneska je to komplikovanější, dneska ty boje neprobíhají tak jednoznačně, ta linie není daná linií fronty, ale linií v myšlení lidí, to jsme viděli před chvílí při těch telefonátech. Takže na jednu stranu je to jednodušší, vypadá to, že krev neteče, ale ona teče. A spousta lidí dostane infarkt, spousta lidí to prostě nerozchodí, protože nevidí to světýlko na konci toho tunelu. A naší úlohou, nás lidí, kteří trošku tomu rozumíme, je to světýlko rozsvítit, tak aby ho viděli i ty ostatní. Nebude to jednoduché. To, co se na nás valí, musíme být připraveni jak na hordy, tak na hlad, na hyperinflaci, na všechny tyhle ty v úvozovkách morové rány, které nás mohou potkat. Ale tohle je naše zem, tohle je náš národ a úlohou muže je ochraňovat rodinu, rod, národ a zemi. Pánové, buďme muži. Ještě poslední otázku. Dobrý večer všem. Teď čtu na Novinkách. Hamáček nevyloučil další mimořádný stav kvůli koronáči a odklad voleb. Už jich mám plné zuby. Děkuji, Ludmila Hudcová. No, tak je vidět, že to, co jsme tady říkali, teoreticky probírali, takže já, když jsem naposledy, Ivane, čet noviny, já to pročítám každý den, abych byl v obraze, ano. Tak odpoledne, když jsi přijel, tak jsem si je pročítal, ještě jsem to tam neviděl. Ale je to. Takže ještě mám jeden telefonát a to bude opravdu poslední. Tak dobrý večer, už můžeme hovořit. Dobrý večer, vážený pane Kapale, u aparátu je Pepek z Podolí. Zdravím pana podplukovníka Kratochvíla. Dobrý večer. A měl by jsem dvě telegrafické otázky. Vzhledem k tomu, že jsem byl v Litovském Mikuláši o něco dřív, asi o rok dřív, než tam byl pan podplukovník, a jsme tam zažili takového pána nevysoké postavy, velice kulaťoučký, hodnosti plukovníka, který byl nápadný tím, že měl absolutně vojenské vystupování. A pak to, když vojna končila, tak jsem se dozvěděl, že údajně to byl nějaký specialista z civilu, kterého potřeboval armáda do nějakého projektu obranného, takže ho vlastně jako povolali a byl tam u nás. Čili jsem se chtěl zeptat pana podplukovníka, jestli si nespomene na tohoto člověka, případně jeho jméno, pokud to není tajný, a jestli to třeba nebyl jeden z autorů systému Tamara. A druhá otázečka, pánové, na vás oba dva. Já vás podezírám, že vy tam máte nějaký časový urychlovač, pak všechny pořady s panem podplukovníkem Kratochvíle strašně rychle utíkají. Ano, je to tak. Děkuji za hezký pořád a jdu poslouchat počítači. Dobrou noc. Dobrou noc. Ano, ty pořady s Ivanem Kratochvílem opravdu utíkají, ale ono nejenom s Ivanem, ale s Ivanem obzvlášť. Tak, dobře, Ivane, děkuji, prosím. Je to pochvala. Co se týká malého kulatěčkého plukovníka, problém je v tom, že v době, kdy já jsem byl v Mikuláši na škole, tak tam byly v podstatě 4 oddělené školy. Protivzdušná obrana pozemních vojsk, protivzdušná obrana státu, radiotechnické vojsko a spojovací vojsko. A v podstatě my jsme se ani nestýkali mezi sebou jako študáci, ne, že by se nám to přímo zakázovali, to nešlo, protože jsme se potkávali na ulici a v hospodách a prostě na zábavách a tak. A rvali jsme se o holky. Nicméně, co se týkalo výuky, tak každý měl, v podstatě každá ta fakulta měla svoje vlastní kantory a zabývali se těmi projekty. Takže pokud by to měl být člověk, který se zabýval projektem Tamara v té době, což teoreticky možné je, tak by byl na fakultě radiotechnického vojska. A my jsme byli raketáci. Takže jsi si s tím nedostal do styku. My bychom se nedostali do styku. Takže ale podle... Ale co se týká malých a kulaťoučkých, když už jsme v Mikuláši, tak my
Nesmazatelně se mi zapsal do hlavy podplukovník Kuric, který měl 1,60 m. Byl to šéf výcviku řízení vozidel, protože všichni jsme museli dělat řidičák na nákladák a na toho nezapomenu, protože tím, že byl tak mrňavej a seděl vždycky v prvním vozidle, když seděl v vozu, tak to šlo, ale když první vozidlo byla VSK, tak on nedosáhl. Ano, na ty stupínek. Ne jenom na stupínek, ale na volant, jo, jako takhle, prostě na řidiče. No. Takže on měl v ruce metrovou lať, kterou nás byl po rukách, když jsme nereagovali tak, jak potřeboval. Jo, také, když seděl vedle a mezi vámi byl motor, samozřejmě, ano, tak on tam na to nedošel. Nezapomenu na tu jeho hlášku, povedal jsem 40, ne 45 a lísknul mě přes ruce několikrát. Takže, vážení přátelé, máme 21.04.32 a to už je nejvyšší čas skončit. Takže Ivane, díky, že jsi si udělal zase na nás čas. Já se zase ozvu, abychom si takhle pěkně popovídali. A omlouvám se všem, na které se nedostalo, protože jak se slyšeli, tak vás bylo hodně. My jsme se snažili být struční a bohužel jsem dlouho nechal hovořit toho člověka, který nám to chtěl rozbít, ten pořad. Takže to byla moje chyba. A děkuji paní, která mi dala tu inspiraci, abych si udělal nějaký pořad, jak jsem já zažíval tyhle ty všechny věci. Já bych věci. Té paní chtěl poděkovat, protože já tady do tebe kopu už půl roku, aby si začal něco sepisovat a ty mi říkáš, že na to nemáš kdy. No, nemám. nemám. Takže, vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s Ivanem Kratochvílem. Já se s vámi loučím a podáme si tady Juditu Čežovskou. A já jsem si teda, mně se hodně líbila, jak zpívala. No a já předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Od nás ze studia vám přeju já, Vladimír Kapal, krásnou dobrou noc. Já také a každému z našich posluchačů i každému normálnímu člověku oběti plné lásky s člověkem, kterého máte opravdu rádi. Dobrou noc. Dobrou noc.